Pohádka o Koblíškovi. V malé chaloupce u lesa žili dědeček a babička. Jednou dědeček povídá: babičko, usmaž mi koblížek. Babička udělá těsto a na pánvi koblížek usmaží. Položí jej na okno domečku, aby vychladl. Jenže koblížek je neposeda, chvíli kouká nalevo, chvíli kouká napravo a pak se kutálí až k lesu. A tam potká zajíce. Koblížku, koblížku, já tě sním. Nejesně, zajíčku, zaspívám ti písničku. Zajíc nastraží uši a koblížek se dá do zpěvu. Já, koblížek, koblížek, na másle smažený, na okně chlazený, utekl jsem dědečkovi, utekl jsem babičce a tobě, zajíčku, tobě taky uteču. A kutálí se, až se za ním práší. Za chvíli potká vlka. Vlk je hladový a tak povídá: koblížku, koblížku, já tě sním. Nejes mě, vlku, zaspívám ti písničku. Vlk zavře tlamu a koblížek se dá do zpěvu. Já, koblížek, koblížek, na másle smažený, na okně chlazený, utekl jsem dědečkovi, utekl jsem babičce, utekl jsem zajíčkovi a tobě, vlku, tobě taky uteču. A kutálí se, až potká medvěda. Huňáč rád sladké a tak se zálibně kouká na koblížka a povídá: koblížku, koblížku, já tě sním. Nejes mě, medvěde, zaspívám ti písničku. Huňáč se posadí a koblížek se dá do zpěvu. Já, koblížek, koblížek, na másle smažený, na okně chlazený, utekl jsem dědečkovi, utekl jsem babičce, utekl jsem i zajíčkovi, taky vlkovi jsem utekl. A tobě, medvěde, tobě taky uteču. A kutálí se co nejdál od medvěda, až potká lišku chytračku. A ta se k němu hned blíží. Vítám tě, koblížku, ty jsi takový hezoučký, kulaťoučký, vonavoučký. A koblížek je rád, že ho liška chválí a hned spustí svoji píseň. Já, koblížek, koblížek, na másle smažený, na okně chlazený, dědovi jsem utekl. Taky babičce jsem utekl. Zajíčkovi rozhodně, vlkovi, i tomu medvědovi huňáčovi jsem utekl. A tobě, liško, tobě teprve uteču. To je ale krásná písnička, povídá liška a nakloní se k koblíškovi. Ale já jsem moc stará, já špatně slyším. Víš co, koblíšku, vyskoč mi na čumáček, ať tě líp slyším, a zaspívej to hlasitěji. Koblížek je nadšený, jak se písnička líbí. A tak se vyhoupne lišce na čumáček a zpívá: já, koblížek, koblížek, na okně. A liška udělá ha! A koblížka sní.